Tunelový komplex Blanka byl otevřen v září 2015, má délku 5,5 km a stál 43 miliard korun. Pokud nejste z Prahy, možná si budete myslet, že to je jenom drahý špás. Ve skutečnosti tunel výrazně zrychlil průjezd Prahou, což uvidíte na našem videu, kdy jsme projeli stroje Blanku, Strahovský tunel a také tunel Mrázovka a ocitli jsme se na Smíchově za méně než 10 minut. Při našem testu kamery Samsung Gear 360 jsme se také ověřili, že 360-ková kamera je ideální jako autokamera. Můžete se dívat všemi směry a s pomocí VR brýlí se ocitnete přímo na místě. Doufáme, že se 360-kové autokamery brzy rozšíří, a to buď dvousnímačové, jako je právě Samsung Gear 360, anebo začne auto skládat obraz ze zabudovaných kamer. Je to skvělé řešení, kdy máte přehled ve všech směrech. Jediný problém je v nárocích na uložený prostor. Přestože je naše video nahrávané pouze ve střední kvalitě, 9,5 minuty nahrávky zabraly téměř 2 GB místa.